Bakušku třeba nezamíjil, opravdu jsem si vypůjčil, že jo? Ano. Tak, já jenom takhle přeložím na půl a klidně pojďte dovnitř, slečně, pojďte dovnitř, klidně, ať dobře vidíte. Tak, pojďte dovnitř, ať dobře vidíte. Já ještě na vás chvilku počkám. Já jsem slyšel nedávno, že po tom Brexitu, jestli jste to taky slyšeli, že vlastně se hroutí libra v Británii a napadlo mě, že bychom měli vyzkoušet, jak je na tom naše česká měna, koruna, že jo, bohužel teda na té tvý pětistovce, jo. Tak, jak se jmenuješ? Tomáš. Tomáš. Takže, až přijdou holky dovnitř, tak ano, zapustějte jim. Tak to vyzkoušíme. Já používám vždycky takovou obyčejnou tušku na to. Tu tušku dávám zhruba doprostřed, protože uprostřed ta bankovka by měla být teoreticky nejpevnější, že jo? Takže já to tam takhle nastrčím a teďka vyzkoušíme teda pevnost naší měny přímo na tý tvý pětistovce, Tomáši, jo? Takže 3, 2, 1, teď. Au! Se tomu směješ, že je koutky od sebe, ale to není legrace, jo? Přátelé, to je rovnou skrz. Ale většinou se mě lidi ptají, jestli umím rozmnožovat peníze, já umím. Tomáši, chceš z toho udělat 250 Kč? A klidně více. Chcete vidět, jak to vypadá 250 Kč? Auf! Ne, to byla jenom iluze, podívejte se. Ta bankovka je celá. Možná, že jsem to udělal moc rychle, že jo? Tomáš to celé teďka natáčí, takže musí to pak pustit zpomaleně, jak to bylo, ale víte co, já vám to ještě ukážu jedno. Vezmu tu tušku, dám ji jenom takhle do kapsy z té bankovky. Tak, je tam uvnitř. Jestli mě nevěříte, tak vás musím ještě přesvědčit, opravdu je tam. A teď se dobře dívejte, uvidíte prostupnost hmoty hmotou. Tomáši, dal jsi mi tušku nebo bankovku? Bankovku. Bankovku jsi mi dal, tak ti moc děkuju. A ty můžeš mi to oprat komuji tušku, jo? Děkuji. Takže děkuju. Samozřejmě to by byla drahá obyčejná tuška. Vyměníme zpátky, prosím tě, přeští poslední ty tři čísla. Je to v pořádku? 453, jo. 453, ano, je to tak. Takže já teďka, když jste viděli prostor,